Dobrý den, dneska si ukážeme největší výbuch Minecraftu. Zde ho můžeme zapnout těmato 4 tlačítka. Tak i já jdu tady na to. A nebo, no vlastně ono je to celý propojený redstonem. Takže zapínám. Jak to, že to nejde? Mělo by to být funkční. A teď už to snad půjde. Tak, teď to vyzkoušíme. Sakra, jak to, že to nejde? Jo, jde to. Tak to jsem udělal pěkný výbuch. Jsem nevěděl, že můžu způsobit takový hrozný nedopatření. No, teď si udělat ještě jedno. No, tak tady si můžeme udělat třeba takhle. Ale bude to jen malý výbuch. Počkat, takže jdeme na jiný svět. No, hráče, vytvořit nový svět. Sakra, to je... takže tady ten, já jsem myslel to... takže co máš vlastně, že tam tady nový svět, sakra. Jsem nechtěl. Sakra, zase je to o přežití, to je taková pitomost. No, vytvořit nový svět. No, to přežití, tvořiva, no, vytvořit nový svět. Tak, teď to uděláme. Dobrý, už se to načetlo. Dobrý, takže jdem pro ty TNTčka. No, kde to je? Tady rudit TNT. Rudit, to je taky důležitý. Jsme si TNTčko a ještě tady je ruditový opak. Takže teď to jdem udělat. Hele, to nebude vadit, když si tady uděláme takovou menší základnu. Ono to udělá lepší. Kde je louč? Kde je louč? Tady je louč. Okay. To tady opravdu není atomová bomba? No nic, tak musíme to použít to, co máme. Tak, tady uděláme velkou díru. Redstone. Tak tady to už bude dobrý. Tady to už bude velký. Než to taky uděláme, tyjo, to sem taky doletíme.
No, to nevadí. No, se to zase vybouchne. Takže, teď to tady necháme hezky vyspat. Ahoj, tatí. Ahoj, jak to bylo s těma svačínama, Vojt? Juchu. Takže to tady někde bylo. Takže to tady najdeme. Tady je ta díra. Ne, to není ona. Tady? Jo, tady. Takže teď to můžeme odpálit. To nebude takový velký výbuch jako minule. No, říkám tomu málo. Bum. Ty jo, to je věcí. No, ještě bychom si to mohli udělat tady takový malinký výbuch. Ale to už bude úplná nula. No, TNT. Odbouchne to. Kdyby to ještě něco našlo. Dobrý, tak tady to uděláme. Dáme sem redstone zase. A to je konec.